Já mám jenom jedny nervy. Pokroucený, řežeš hlavu a hotovo 20. Tak důkaz prostě. Kde musí přece nějaký být? Dejte mě pokoj, nebo vás dám zavřít. Já tebe dám zavřít! Zabila jsi mi mámu! Co vlastně hledáme? Nevím, už to najde, tak to řeknu. Dejte tu baterku do prdele! Jeden zákona! Co dělat? Kurva ty vole! Že tady nejsi v Praze, vidíš? Tak se chovej slušně. Tady Luděk je specialista na řešení problémů, které zdánlivě žádná řešení nemají. A to já vím. To mě tě tak ranilo. Já jsem teď vyšetřovatel, jsem pan Pevná vůle. Držím palce. Co si myslíš, že seš? Seš nějaký kurva Gandhi? Tak já mám hotovo. Pánové, všechny srandičky mají svoje meze. Srandičky skončily. Sám si na mě rozumění! Co? Přijdou? Jo, jo. Ty jsi to definitivně posral. Uděláme mu to krásně.